kapitola 0 až 20b, strana 9, cvičení 5. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš plus, minus. Tak máme zde číslo 11, co mám udělat se sedmičkou, abych dostal výsledek 18. Mám jedenáctku o 7 zvětšit nebo o 7 zmenšit. No, protože od jedenáctky postupujeme k většímu číslu, k osmnáctce, tak musím zvětšit jedenáctku o sedm, čili jedenáct plus sedm rovná se osmnáct. Výborně. Další. Devatenáct, co musím udělat se šestkou? Přičíst nebo odečíst, abych dostal třináct? Samozřejmě, že ji musím odečíst. 13 je nižší číslo, menší číslo než 19. 19 minus 6 rovná se 13. 8, co musím dělat s dvojkou, abych dostal výsledek 10? Musím ji přičíst. Kolik by to bylo, kdybych ji odečet? Ano, 8 minus 2 rovná se 6 a to nechceme. Chceme 10, takže 8 plus 2 rovná se 10. Musím počítat ještě ty další. Já si myslím, že už ne. Tohle tomuhle rozumíte, to zvládnete.